Fucking Lukin je líný jako prase. Není prostě schopnej tam dát NHL-ko, vole. Debil. Takže všechno zase budu dělat já. Tady máme ghosty. Teď jsme se přemístili k, jakoby řekněme, do party místnosti, jo. Kde chceme hrát NHL na velký televizi, že už žádný pro gaming, prostě. Co když to zmáčknu, vole? Ty debil. On se napije jednou Jägera, už je prostě v hajzlu, že jo, ty vole, debil. Takže tady NHL. Teď za sebou máme prostě 2 části večera, nebo dvě sekce natočený. Nevím z kolika. Widget to hrozně sral. Jo, Widget to sral, ty vole. Tady jsou naši společníci 2. 3. Tady máme mistra Jägera a Red Bully. Takže no, my pokračujeme, tak se vám takhle hlásíme tím krátkým videjkem. A tady máme iPhone 5s. Sakra. Můj. Lukina, protože Widgetka nedostal. K Vánocům nedostal. Prej až v únoru.